Aspoň to nespochybuji, ale to bude určitě hezký. Určitě je hezký. Máme za sebou Brno, máme za sebou Zlínský festival krásný, takže my si tuto věc užíváme. Andrejko, ale přece jenom přejdeme věci. Já bych chtěla poprosit pana primáře, poslance parlamentu České republiky, pana doktora Kasláli, který přišel za námi. A něco nám pověděl. Dobrý den, poprosíme potrské pozdravte, přeci jenom trochu odpovídám, takže tak máte akce, že je nějakou přípravou samozřejmě nějaký starost, tak proto tento potles. Tak se necháme. Tak dobrý den, já vás všichni vítám v našem krásném areálu. Jak vidíte, tak tohle to je letní kino, které ale vedení města chce určitým způsobem eliminovat, takže my jsme v posledních 5 letech dokázali sem dostat řadu akcí a řadu aktivit a v tuto chvíli to vypadá, že by nakonec to letní kino mohlo zůstat a mohlo se tady pořádat nejenom koncerty, nejenom letní kina, ale i například divadelní představení. Proto jsem rád a proto jsem rád, že jste zavítali i přímo sem do toho areálu a těším se samozřejmě i na odpolední část, kdy se budu účastnit i jako přímý účastník závodu. To se těšíme, tak to je výborné, tak to zatleskejte. Tak, budeme s námi nový člen, dá se říct. Abych si vyzkoušel, jaké to opravdu je, když člověk používá jiné končetiny než nohy a abych viděl, že pokud si to člověk nezažije, tak nikdy nerozumí a nedokáže podpořit dobrou věc. Musím říct, že mám prostě jednou zkušenost jako vy a není to sranda, ale po čase si člověk zvykne a zkamarádíme se a vlastně to pak sranda je, protože tyto lidi si to hrozně užívají a my moc děkujeme za pozvání sem do Chrudimi, kde jsme ještě nebyli a kde si to rozhodně chceme dneska užít. Tak děkujeme. Jsem moc rád a doufám, že po čase jsme objednali, to je nádherný a myslím si, že zbytek to se postaráme sami. Nám nic nechybí. Poprosíme potleska, moc krát děkujeme ještě jednou panu Davidovi Kasalovi. Děkujeme moc krát. Zhruba 150 členů a stále přibývají, ročně 30 akcí zhruba a závodů. No a tady je pan Tomáš Pouk, který by jsme si dali toho Lamberta, že jsme to zpívali před rokem, byla tam nějaká žádost, tak já ho zaspívám. Co říkáš, Tomáš, je to hned jednička? No jasně. Já jsem ho zpíval na akcích už asi 1000krát, takže mi to půjde ze spaní. Tak je to Adam Lambert 1. Jo, Adam je to 1, tak jo. Tak se hezky tavte. A... Hey, slow down. What do you want from me? What do you want from me? Yeah, I'm afraid. What do you want from me? From me, don't mess around when I would give myself away. Oh, once upon a time, I didn't give a damn, but now here I am. What do you want from me? What do you want from me? Yeah.
Prosím, děkuji Tour for Change 2015 a písím pro vás, moc děkuju. Tak jste ji zapařili. No a dneska jdeme na tu vyhlídku, vy to máš, si podívat, na to se rozkřiším, to je auto. Já tady tak škámu v autě. Audio Mobilia, AB Media, ale to je zvuk. Hlavní město Praha jako záštět a s jiným filmovým festivalem, který doufám, že i příští rok se pojedeme podívat. Tím to děkuji moc sponzorům a jestli ještě něco ode mě potřeba, nebo pozrat někoho na jiných tady nám pomíral, tak já bych to jako se pozval teď, ale myslím, že to bude vidět Andrejka, která zrovna si skáče na modrou pyramidu. Kdo zkusíš, já nebo kdo si zkus? Mezitím, než Andrejka začne svátat, můžeme pozvat přítomné děti, ať přijdou sem za náma na pódiu a přijdou si vyzkoušet jízdu na vozíčku. Budeme hrozně moc rádi a nemáme věc, no proto, abyste si to měli vyzkoušet, je ta, že tady máme krásný ceny, dobrý ceny. A máme tady pro vás, a tím, že vás tady nejde dvoho, tak ty možná můžu ceny, když jsme tady dvě. A my stačí jenom třeba zatím, když jsme koupíte na jeviště a vyzkoušet si, jak je to jezdí na vozíčku, když to máme tady našeho asistenta. Asistenta Haška. Yes, já jsem chtěl říct simulanta. Pak simulanta vypadat bylo nesmysl. Asistenta. No. Každopádně budeme rozdávat ještě odpoledne, právě na báze. Ano, to bych řekl, jak to bude probíhat na báze, tedy před rozletou budeme mít možnost taky zapojit aparaturu a taky pár věcí. No samozřejmě, počítáme s nimi na báze, uděláme akci daleko. A já nepřeruším, Andrej tam už se nám oblíká do sekundu. Což jsme zvědaví, jak dá vůku vlastně neprodávat bez toho. No. Začneme ve 3 hodiny. Ve 3 hodiny doprovodným programem a nějakou drobnou soutěží. A jakmile se sejdeme a nastane ten správný čas, tak odstartujeme jízdu. Ano, přesně. Doporučujeme 2015. Je to paráda, ale musí na zále. Ale to je něco pro tebe mám.